je to vlastně už třetí kolo se a vlastně můžeme se nějak vylepšit tady ty šedivý plochy mostní, ale samozřejmě povolení. A zároveň se snažíme ukázat věcí, kde prostě není jenom je to institucí, ale že umí taky se věnovat nějakým třeba pospěšným věcem, tady lidem a všechno. Kolik lidí se na té tvorbě tady podílí? Teď je tady 10 lidí. Jako aktivně malujou, tak samozřejmě jsou tady další, že kteří se přišli podívat. To věděli dopředu o této akci a jsme se tady zastavili a jsme tady v podstatě od rána. A je to na dnešek teda, na celý den? Je to na dnešek na celý den, no. Chosen generation, we lift your name on high. We are the ones that will make it. Tak já jsem rád, že jste přišli, pokud jste ji vydrželi. A jsou tady taková část, my jsme tady teda hodnocení porody, jsme to dali vlastně dohromady, tady to hodnotil Jarda, Standa a Honza. Čtvrté místo Sao. Třetí cena, to je asi se umístilo, to je jako jiný střelek, to je tady ten tohleto. Věrce asi není, že jo? Tak. Tady není. Když si převezme nic. Výhen se šel na výlet, jo, tak doufám, že zmok. Druhá cena. Jo. Tak. První cena. Můj název je New York v plamenech, ale oficiální název je Stolička. Takže je to tady to zezadu. Jirka Guma. Yes, we are free. We are the chosen generation. We lift your name on high. We are the ones that will make the difference. We are free. Yes, we are free.